Kdyby mi ještě někdo před 4 lety řekl, že v roce 2020 bude nejvýkonnějším procesorem na trhu AMDčko a lidi venku budou chodit v rouškách, tak bych mu asi nevěřil ani jedno. A i když tomu druhému mám problém věřit doteď, tak AMDčku musím nechat, že každým rokem se zlepšuje a čím dál tím více si obhajují svoji pozici na trhu. A to, co začalo v roce 2017 jako levné procesory s vysokým počtem jader, už dneska nejsou tak levné procesory se stejným počtem jader? Ano. Toto šestijádro, které si dnes budeme ukazovat, stojí přes... přes 8000 korun českých, což rozhodně není málo. A je to cena, za kterou jsme si ještě loni mohli koupit nové osmijádro. Tohle celé má jedno velké opodstatnění. AMDčko již dříve zaostávalo s jednojádrovým výkonem procesorů, což dorovnávali právě tím vyšším počtem jader. Tuto ztrátu dorovnali teprve až loni jejich třetí generací procesorů Ryzen s architekturou Zen 2. Architektura Zen 3, o které se tu dnes budeme bavit, sebou přinesla nárůst IPC, tedy počtu instrukcí, které procesor dokáže zpracovat na jeden takt, o 19%. A to se projevilo zejména na zmiňovaném jednojádrovém výkonu, který by aktuálně měl rozsekat veškerou konkurenci. No a tak se taky děje. Naše šestijádro je často výkonnější jak letošní osmijádra od Intelu. To je docela mazec. A tedy tím, že máme 6 jader, tady snad nic nestrácíme. Nebo že by jo? No, pojďme se vrátit k problému jednojádrového a vícejádrového výkonu. Jednojádrový výkon využívají hůře optimalizované aplikace a takové aplikace, jejichž algoritmy nelze jednoduše či efektivně rozdělit mezi více vláken. Typickým příkladem takovýchto aplikací jsou třeba hry. Ale moment, jejich optimalizace šla za poslední 2 roky tak dopředu, že většina her už teď dokáže využít daleko více potenciál hodnojádrových procesorů. A který, i když jednojádrový výkon je větší než více jader, což je stále pravidlem pro hraní, tak ani více jader není od věci pro jinou činnost, která se naopak mezi ně dá jednoduše rozdělit. Mezi to se řadí například kodování videa. Poslední Ryzeny byly díky tomu úplně spasením pro streamery, protože nabízejí pochvalný jednojádrový výkon s dostatkem výkonu pro multitasking. Pojďme si tady říci to základní info k Ryzenu 5600X. Jeho základní takt je 3,7 GHz s tím, že umí boostovat až na 4,6 GHz, což skutečně dá. Pokud si pamatujete správně, tak Ryzeny měly s taktem dlouhou dobu problémy. U první generace byl nejvyšší tak 4,2 GHz, druhá dávala už 4,3 GHz a třetí i 4,7 GHz. Zde bych to ale mohl konečně nazvat revolucí, protože tady dávají některé procesory až 5 GHz. Bohužel je to dáno kusovostí a co jsem tak slyšel, hodně lidí dá se svými procesory takovéto šílené hodnoty, ale některý zase třeba končí na 4,6 GHz. Takový průměr je pak 4,8 GHz. Bohužel moje 5600X dost pravděpodobně není moc dobrý kus, protože maximum, které jsem dal, bylo 4,6 GHz na všechna jádra. Při vyšších taktech už jsem je potom přehříval. Jo a to byl chlazen 280 mm AIO chladičem. Tedy z pohledu teplot není tato 5000 série žádná sláva, což je dost zvláštní vzhledem k tomu, že zde AMD uvádí stejné teploty TDP. To můžeme poznat i z toho, že 5600X je zatím jediný procesor z této řady, ke kterému byl přibalen boxový chladič. A po zkušenosti s boxovým chladičem u Ryzenu 3 minulé řady jsem zde očekával dost podobné chování, takže procesor s ním nepojede na předepsané teploty a bude se docela zahřívat. Byl jsem ale velmi mile překvapen, když jsem zjistil, že právě tyto hodnoty tento procesor dodržuje a ani ta teplota není nějak vysoká. A jsem velmi rád, že používání tohoto přibaleného chladiče mohu jen doporučit. Z hlediska architektury a celkově fungování procesoru je tedy pár věcí, které nemohu opomenout. Jak jistě víte, tak AMD procesory se skládají z více čipů, které se nazývají chiplety. Jeden chiplet se u starších architektur skládal ze 2 core komplexů, kdy jedno takové CCX, tedy core komplex, obsahovalo až 4 jádra a část vlastních cache pamětí. Kombinace těchto chipletů a zapnutých CCX pak AMDčko dosahuje všech požadovaných počtů jader u jednotlivých procesorů. S příchodem Zenu 3 ovšem došlo k přechodu z původních 4-jádrových CCX na 8-jádrové, což znamená snížení potřeby komunikace mezi jednotlivými klastry jader a tedy menší vnitřní latenci, a to nejenom při rozdělování úloh, ale i při komunikaci s pamětí a cachema. U cache teď ale máte ještě větší výhodu, protože jeden klastr má teď k dispozici 32 MB L3 cache. A tedy všechny procesory s 8 a méně jádry budou mít k dispozici všech těchto 32 MB cache a Ryzen má rád cache. Takže z tohoto důvodu
budou všichni benefitovat. Když jsem mluvil o té paměti, tak je zde také důležitá sběrnice Infinity Fabric, která zajišťuje propojení právě zmíněných klastrů jader společně s řidičem RAM a dalších procesorových komponent. Dříve se doporučoval dávat tak tramek u Ryzenu co nejvýše, abyste mohli, co nejvíce jste mohli, protože jste s tím zároveň zvyšovali i tak této sběrnice, ale zároveň to také někdy mohl být faktor, který vás omezoval právě na vaší maximální frekvence rámky, které jste mohli dosáhnout. Až do předchozí generace byly tyto dva takty spojeny a nemohli jste s tím nic moc dělat. U předchozí generace ale AMD umožnilo měnit oba takty zvlášť, a tak jste mohli dosahovat vysokých taktů ramek s tím, že Infinity Fabric dokázal jet maximálně na 1800 MHz. Hádám, že tady není tak Infinite, jak se může zdát. Bohužel rozdílný takt ramek a Infinity Fabric sebou přinesl problémy při synchronizaci. Tedy stále bylo ideálnější mít oba takty sladěné. Zde můžete nastavit takt Infinity Fabric až na 2000 MHz a mít tedy takt ramek až na 4000 MHz v poměru 1:1 s Infinity Fabric. Celkem sweet. Jen upozorňuji, že některé méně optimalizované BIOSy to stále nemusí dovolit. Jinak jestli vás zajímá kompatibilita těchto procesorů a desek, mrkněte na toto video. Dále se zde také změnily některé technické věci, jakože zde máte zlepšený neurální prediktor a v rámci jednoho instrukčního cyklu přibylo ještě jedno načtení a uložení, což je věc, ve které Zen zaostával za Skylake-like procesory od Intelu. O obojí jsme se tak nějak bavili v tomto videu. Pojďme se tady vrhnout na herní testy. Zde jsme ho v první řadě postavili proti Ryzenu 3950X a staršímu šestijádrovému Ryzenu 2600, a to na NVIDIA 3080. Samozřejmě podrobnosti jako vždy najdete dole v článku na fóru. Zde můžeme vidět 5 až 40% nárůst výkonu ve hrách. Ne tedy všude, třeba v kotku jsme se drželi na dost podobné úrovni jako 2600, ale jinak se často jednalo o hezké zlepšení. Bohužel někdy může procesor ztrácet na tom, že má pouze těch 6 jader. Přesedlili jsme tady na malinko horší NVIDIA 2060 Super, aby jsme viděli, jaké zlepšení bude tam. Zde jsme opět skoro vždy dostávali o 15, 30 či dokonce 50% lepší výsledek jak z Ryzen 2600, což je opravdu maso. A na to, že se jedná stále o 6-jádrový procesor a oba jsou od sebe jen 2 generace vzdálení. Příjemné je také to, že se zlepšila i stabilita frameu, která pokud není srovnatelná, tak je vyšší a to rozhodně hodně lidem přijde vhod. No a pak je tu ještě pracovní zátěž, ve které tento procesor spíše zklamal. Dobrý jednojádrový výkon je rozhodně k užitku, jak jsme si i mohli předtím dozvědět, ale pro práci musí být v kombinaci s vyšším počtem jader. A když ubereme 2 jádra, je jasné, že začneme ztrácet. Výsledek je tady jaký? No, k Ryzenu 5600X bych vám řekl, že pro hráče se i za svoji vyšší cenu na 100% vyplatí. Na druhou stranu mnozí mohou oponovat tím, že další generace Intelu by měla být srovnatelně dobrá. A já naprosto souhlasím, protože to, co se o ní zatím říká, zní překvapivě dost dobře. Ale bohužel stále není venku, takže to, co vám aktuálně na hraní mohu doporučit jako ideální procesor, je právě zde přítomný Ryzen 5600X. Ovšem, pokud plánujete třeba streamovat nebo pracovat na vašem počítači, tak si tento nákup dost rozmyslete, protože 6 jader už na tyto věci není dost a jak jste viděli, tak v podobných odvětvích procesor za svoji cenu dost ztrácí. Proto pak raději radši zvažte nákup vyššího Ryzenu 5800X, na který se tady podíváme příště. Nebo pokud se chcete udržet tak nějak tu cenovou kategorii 5600X, tak bych se radši doporučoval klidně zainvestovat do loňských 8-jádrových Ryzenů, či klidně Intelů, ale tam si o té platformě myslím svoje jako celku. Faktem ale je, že často ty Intely můžete koupit levněji jak Ryzeny. Pokud se vám tady to video nelíbilo, tak rozhodně víte, co máte udělat. Ale pokud bylo fajn, dejte like, mrkněte na jedno tady z těch dalších dvou a pokud máte otázky ohledně procesorů, základních desek a já nevím čeho všeho dalšího, mrkněte na naše techforum na amfo.cz. Samozřejmě já s vám loučím, dejte sub a uvidíme se snad příště. Čus!